Přátelé, my vás zdravíme a vítáme vás spolu s Robertem. Ahoj. U našeho dalšího dílu. Jako vždycky, tak i dneska na začátek připomínám, abyste pro spolupráce tréninkové plány jídelníčky psali samozřejmě Robertovi, to už všichni znáte, tak i mě. A také nezapomeňte sledovat naše Instagramy, to znamená supertrener.cz. Supertrener.cz. Pardon. Nechci fit. Nechci lomítko fit, bo to je podtržítko. Podtržítko. Podtržítko fit. A také dejte odběr kanálu supertrener.cz, aby vám neunikla žádná naše videa. Ano, samozřejmě tady ty všechny informace najdete i v popisu videa. Všechny veškeré odkazy a tak dále na naše Instagramy. A nezapomínejte používat slovový kód supertrener5. Při objednávkách na kulturistika.com na výrobky pro vaše zdraví, nebo ne výrobky, ale pro suplementaci pro vaše zdraví od Life Extension a co se týče sportovní výživy od firmy Promin. A pokud si něco rádi objednáváte od značky Nebia, tak nezapomínejte používat slovový kód ve tvaru necela 10. Vyčerpávající informace za námi a vrhneme se na dnešní téma, protože spousta lidí mi na Instagram furt ukazujeme naše kaše, které se skládají z vaječných bílků a denně máme 10 zpráv, jak si upravit ty vaječné bílky. Spolu s kaš. Jednu verzi, kdy jsme to dělali v hrnci, kdy smícháte rýžovou kaši, ovesní vločky, vaječný bílek, najdete na mém Instagramu supertrener.cz, ten recept už tam je. Ale dneska si ukážeme jednoduchou verzi, rychlejší verzi, kdy máme de facto spoustu věcí předpřipravených a použijeme mikrovlnku, kde by to bylo opravdu rychlý. Dneska už se ví, že mikrovlnka je naprosto v pohodě, ale i kdyby byly rejpalové, kteří říkají, že mikrovlnka zničí, tak u vaječního bílku není co zničit, je to čistá bílkovina, takže neobsahuje nic. Takže kdybyste něco zničili, nezničíte nic. Takže se nebojte mikrovlnky při přípravě tohoto jídla. Ty hlavní ingredience, jako je protein a další, dáme stejně až po mikrovlnce si uděláme akorát vaječný bílek. Ano, prosím, na začátek jenom říkám, že vaječné bílky používáme tekuté, nikoli sušené. Ano, že to je taky spousta dotazů, tak jsou tekuté. Jsou výhodnější, jsou lépe stravitelné a samozřejmě, pokud nemáte tekuté, můžete použít klasický vejce, kdy oddělíte žloutky od bílků. Bílek je skvělá potravina z toho důvodu, že to je perfektně, dobře, biologicky hodnotná bílkovina, to znamená, že tělo si ji dobře tráví, to je jedna věc. Je dietní, čistá, bez tuku, to je další věc, a je čistě bez sacharidů. Opravdu do našich diet momentálně, kdy jsme my, tak používáme krabici bílků denně, je to ideální náhrada, nebo ne náhrada, ale doplněk k masu. My vlastně bílkoviny čerpáme převážně v dietě z masa a bílků. Já vím, že spousta lidí si řekne bílky, fuj, bez žloutku. Ale samozřejmě vy si představíte bílky na pánvi s pepřem a ze solí, taky bych jich asi tolik nesnět, ale my si to přidáváme do chutných kaší, což si právě ukážeme, jak využít ten bílek a pochutnat si na něm a ku podivu, nebo ne ku podivu, ale opravdu to tak je, že ta kaše s bílkem chutná lépe než bez bílku. Rozhodně. Kaše je krémová, prostě krásně vám zhoustne i vlastně nabide tím přimícháním toho bílku, takže za mě je to super věc. Další pro další rejpaly, proč jenom bílky a ne celá vejce? No, protože jsme v dietě a nepotřebujeme tolik tuku, ani nechceme tolik tuku. Samozřejmě můžeme, pokud bychom volili variantu, že máme více tuku a méně sacharidů, tak by se tam vejce vešly. Ale my z Niky nám vyhovuje v dietě víc mít více sacharidů a méně tuku, čili žloutky. Co se nám tam nehodí? Kdybych si tam hodil 5 žloutků, tak mám 25 gramů tuku a třeba pro holku už je to co? Moc. Takže u mě teď momentálně, když jsme u těch vajec, jenom v netréninkový den, kdy mám trošku vyšší tuky, mám ráno jedno celé vejce. Ale jinak pouze jenom bílky. Samozřejmě, že mám i tučnější masa, jako je hovězí. Z začátku tam byl losos, teď už losos šel pryč, jak ta dieta postupuje a tak dále. Ale jenom chci říct, že není na tom nic špatného používat jenom bílky. Dneska se razí, samozřejmě celý vejce je lepší, hodnotnější, máme tam tuk, máme tam minerály, vitamíny a tak dále, do objemu skvělá potravina, rozhodně výhodnější než bílky, ale je třeba si uvědomit, kdy je to výhodný a kdy ne. Teď jsme v redukční dietě, kdy opravdu si už šaháme na dno a těch tuků máme v jídelníčku co nejméně, čerpáme hlavně z omega-3 a z toho masa a už nepřidáváme cíleně žádný tuky, čili ani celá vejce, ale pouze bílky. Navíc nám to chutná, je to skvělá potravina právě do těch kaší a to si dneska ukážeme. Ano. Všechno? Všechno. Dobře, vrhneme se do kuchyně, tam stejně ještě dáme spoustu informací okolo už při té samotné přípravě. Ještě bych připomenul, že ta porce, co budu připravovat, je na mě. Kolik mám teď? 117 kg.
takže opravdu tam hodně bílkovin a víte, že já držím, i kdo sleduje můj Instagram, držím bílkoviny hodně vysoko v té dietě, protože je to výhodný, ať už z termického efektu, tělo vynaloží mnoho energie pro trávení bílkoviny a také hlavně proto, že už tam těch sacharidů a hlavně ani žádný tuky tam skoro nemám, takže co mi zbývá, než jíst bílkoviny. Takže není to proto, aby jsme samozřejmě, že nepotřebuji tolik bílkovin pro výstavbu svalové hmoty, ale je to proto, že bílkoviny v dietě co nejvíc zasytí a jak jsem říkal, tělo vynaloží nejvíc energie na jejich trávení, to znamená, že je to skvělá další přidaná hodnota v té dietě, kdy potřebujeme co největší míry energie. A hlavně ta sytost, abyste neumírali hlady. Ale od zastoupení ženského pohlaví jsem tady já, takže si určitě řekneme i nějakou moji variantu. Přesně tak, takže neberte si, jenom si vemte příklad z toho přístupu, ale z té přípravy, z těch ingrediencí, jak to dát dohromady, jak to předpřipravit, aby ráno byla ta rychlá snídaně plnohodnotná, skvělá, hlavně bude zdravá, uvidíte sami, zakomponoval jsem tam i pohanku, takže je na co se těšit. Opravdu zdravá, vydatná snídaně, skvělá, nabitá živinama, takže rozhodně zkuste, ale to množství musíte přizpůsobit samozřejmě svojí váze, svému jídelníčku, svým cílům a tak dále. My ukážeme jenom ten hrubý recept a zbytek už je na vás. Takže jdeme na to. Jdeme na to. Kuchyně a super trenér. Sim slabým a jsme v kuchyni super trenéra. Takže jsme přeskočili s fitkasem. Tady jsme natočili jenom úvod. Jak už jsme říkali, bílek je skvělá potravina, dáváme vám i do jídelníčku, ale spousta lidí s tímhle neumí pracovat s bílkama, takže si ukážeme a máme vyřešenou tady tu hádanku jednou provždy. Když najdete v našich kaších bílek, konečně budete vědět, jak ho zpracovat. Moje verze kaše se skládá z 300 gramů tekutých vaječných bílků. Můžete použít, jak už jsem říkal, oddělit vejce, vyhodit žloutky ekonomicky. Já vím, že spousta lidí napíše, je mi líto vyhazovat žloutky a tak dále, ale ubezpečuju vás, že finančně to vyjde úplně stejně, jestli máte tekutý nebo celý a vyhodíte žloutek, takže o finance nejde. Pak mám předpřipravený vločky s pohankou 50-50. Skvělá věc, kdy je fermentuju, to znamená, že nevařím, zachová se to plno živin, rozhodně lepší než nějaká kaše připravená, kterou koupíte v pitlíku, která prošla už tepelným zpracováním, takže rozhodně lepší. Hlavně kupovat pohanku vždycky mechanicky loupanou. Používám pohanku jenom z mlýnu mistra Schmeisterly, který má mechanicky loupanou pohanku, lámanku, která stačí opravdu ji takhle namočit a je skvělá a má, představuje všechny benefity, hlavně rutin pro naše cévy. Takže, co udělám? Mám ji na 10 dní dopředu připravenou. To znamená, já mám 50 gramů vloček, každé ráno mixu vloček s pohankou. To znamená, že jsem dal 500 gramů, 250 gramů ovesných vloček, 250 gramů pohanky, zalil jsem to vodou a vím, že tam mám 10 porcí. Nechávám to přes noc nebo klidně celý den, prostě jeden den to nechám fermentovat v pokojové teplotě, jenom to nechám postavení. Pěkně to změkne a pak vím, že tam mám 10 porcí. Pak to teda znova zvážím, protože pokaždý tam nedám stejné množství vody, takže potom to znova zvážím, vydělím 10 a tím pádem vím, kolik mám porcí na den. Vychází to potom přesně na těch 10 porcí. Takže předpřipravený, pak samozřejmě, když už to den mám venku a je to připravený, tak to skladuju v lednici těch 10 dní. Takže už to mám potom v lednici. Takže vločky s pohankou jsou připravené a nemusíte vařit ani nic dělat. Pak samozřejmě tam přidám protein na dochucení. Teď už ke konci diety používám Izovej od Nutrendu. Celkově v dietě už jsme hlavně na izolátu. Ale na začátku diety i během objemu a tak dále se mi tam jeví skvěle, vychutná. Je to více složkový protein, navíc tam jsou zase přidaný sacharidy ještě, takže většinou tu kaši mám před tréninkem, tak se to hodí. Tak je Penta Pro Complete od Prominu. Mimochodem, slevový kód, už se všichni znáte, SuperTrainer 5, takže pokud na kulturistice koupíte cokoliv od Prominu, tak zadejte kód SuperTrainer 5 a máte slevu. No neber to. Takže střídám buď Complete, anebo teďkon v dietě už jenom izolát. Nejdřív uvařím samozřejmě ty bílky, to si ukážeme, pak teprve tam dám ty vločky, až to trošku vychladne a tak dále, protože by to postrádalo smysl, bych to všechno dal dohromady do mikrovlnky, který se nefermentoval, že jo, logicky. Takže jenom bílky teplně upravíme, pak to nechám vychladnout, přidám tam ty vločky s tou pohankou, dochutím to proteinem, potom to dochutím s kořicí, taky už jsem kolikrát říkal, kupujte ceylonskou kořici, je lepší, zdravotně lepší, než kasia z Číny. Takže rozhodně lepší, není tolik toxická větší množství a my opravdu používáme hodně z kořice v dietě, aby jsme si pochutnali, takže ceylonská je rozhodně lepší, má menší obsah kumarinu, který je právě toxický. A sladká tečka na závěr. Borůvková farba Čejkovice. Nádherný velké borůvky z farmy.
kterou máme spolupráci, takže jim za to děkujeme i prostřednictvím tohoto videa. Takže celou dietu teď budeme používat jenom borůvky, samozřejmě i zamrazíme, aby jsme měli zásoby na zimu, že v zimě je nouze o bobulovité plody. Borůvka skvělá, zdravá bobulová plodina, která obsahuje spoustu antioxidantů, spoustu výhod, opravdu jedno z nejlepších bobulovitých plodů, který si můžete dopřát jako do fitness jídelníčku. Takže borůvková farma Čejkovice, pokud jste z jeho Čech, určitě přijďte si nazbírat. Je samozběr, právě probíhá, můžete i si koupit nazbíraný čerství, nepoužívá se tam žádná chemie, opravdu se o to starají, jezdíme tam pravidelně každý týden, opravdu můžeme jenom doporučit, skvělá farma, a proč podpořit poctivé farmáře. Takže na závěr ještě dám borůvky, celkově ty bobulovité plody jsou samozřejmě do diety výhodné, takže jahody, borůvky, maliny, super, my máme přístup k borůvkám a myslím si, že z těch právě vyjmenovaných jsou borůvky stejně nejlepší. Takže to byl takový základ, teď si ukážeme to obsahu, jak víte, samý kvalitní věci v té kaši, navíc si pochutnáte, já se na to těším každý ráno, nemůžu dospat. Už teď mám zase hlad, jak to vidím, tak bych si dal bohužel připravu pro vás a budu mít ráno, takže to musím vydržet. Takže skvělé věci, skvělé potraviny a teď se pustíme do té samotné přípravy. Jdeme na to! Základ je, že ten bílek se musí naředit vodou, to znamená, já dávám 200 gramů vody. Musí to být samozřejmě přesně, mě tam dá víc. 300 gramů bílku. Ještě znovu opakujeme tekutý bílek. Ano, tekutý, ale můžete oddělit klasický vejce od žloutku. Já dávám 300 gramů. Takže dohromady to má celkem někde kolem 500 gramů. Celý to pouze zamíchám. Takže hezky to promícháte, ať se ten bílek spojí s tou vodou. A takhle to hodíte do mikrovlnky. Tak, dělám to na dvakrát. První várku dám na 3,5 minuty. Samozřejmě musíte vyzkoušet, každá mikrovlnka je jiná. Já to dávám na plný výkon 900 W. 3,5 minuty, první várka. Potom to vyndám, promíchám a zpátky. To si ale ukážeme. Takže první várka, 3,5 minuty, nechat, nevšímat, nic nedělat. Takhle to vypadá, že to vyndám za 3,5 minuty. Takže to spojím zase znova, promíchám. Tam nejsou tak velký kusy. Možná by to ani nebylo třeba dělat, ale já jsem takhle zvyklý to dělat, takže já to znovu takhle spojím po 3,5 minutách. Hotovka a hodím tam zpátky do mikrovlnky na plný výkon ještě na 2 minuty. Samozřejmě, že kdyby jste měli menší množství, tak ty minuty nebudou odpovídat. Musíte to zvolit sami na svoje množství. Takže bílky jsou zpátky a dáme ještě na 2 minutky. Nevšímáme, necháme, pak si ukážeme hotovku. Takhle to vypadá hotové, akorát promícháte a musí to mít konzistenci kaše. Takhle vypadají hotové bílky na kaši. Tak, teď máme takhle hotové bílky. Vždycky to dělám, protože ráno mám kardio nalačno, takže si odjedu kardio nalačno, pak si udělám takhle bílky, dám je chladit ven, i když teď v létě se jim moc za okem nevychladí, ale prostě nechám je odstát, abych tu fermentovanou pohanku s těma vločkama nedával přímo do té horké kaše. Takže to prostě potřebuju nechat trochu vychladnout, takže to nechám odstát, jdu si v pohodě vysprchovat, studená sprcha každý ráno, upozorňuji. Takže otužovat se, pak dám studenou sprchu, hezky se umeju, vyčistím zuby a tak dále. A pak už je kaše vychladlá a přidám tam těch zbytek ingrediencí, což si ukážeme, až to vychladne. Jdeme na to. Jdeme přidávat zbytek ingrediencí. Mně to vychází, že 50 gramů po namočení nějakých 120 gramů. Takže kaše vychladlá a přidáme 120 gramů vloček s pohankou, respektive 50, ale po namočení 120. Tak, máme. Kypsetách. 3 gramy navíc. Jak jsem říkal, teď už pouze izolát. Takže já tam přidávám 40 gramů izolátu. To by měly být zhruba 2 odměrky. Šups 1. Šups 2. Přesně.
Z kořici. Z kořicí nešetřím, ta tomu dá pořádný grády. A všechno promícháme. Proto to mám v takhle hlubokém talíři, protože nechci, aby to bylo všude. Ale stejně je to všude. Takže doporučuji právě hluboký talíř a potom se nemusíte s tím mazlit a pořádně to promícháte všechno. Když jsem v objemu, tak si tam přidávám ještě kostičku hořký čokolády, která se tam roztoče, dá tomu pořádnou chuť a grády. Takže dochucení té kaše se meze nekladou. Nebo arašidový máslo, mandlový máslo můžete použít, ořechy, cokoliv, semínka. Když potřebujete přidat tuky, my jsme teď bez tuku, takže smůla. Tak a teď na závěr přijde to nejlepší. A to je, já mám porci 80 gramů borůvek. Můžu přetáhnout? Ne. Sakra. Voilà. Kaše hotová, jdeme papat. Tak máme tady výměnu stráží a teďka teda řeknu svůj postup na svoji ranní kaši předtréninkovou. A vlastně rozdíl je v tom, že Robert si připravuje v mikrovlnce, dělá vlastně ty bílky, jak ukazoval, a já si ji vařím v hrnci normálně na plotně. A vlastně vařím to už rovnou i s vločkami, i s rýžovou kaší, protože dělám vlastně mix. Mám celkem 60 gramů, 30 z toho jsou ovesné vločky a 30 gramů z toho je rýžová kaše. To všechno smíchám dohromady spolu s těmi bílky a uvařím to. Takže jdeme se na to mrknout. Tak jako první nalijeme vodu. Vodu měřím jenom já, Niky to dělá vždycky odhadem. Zkusíme taky 200 gramů a uvidíme. Samozřejmě vodu můžeme kdykoliv přidat, pokud by se nám to zdálo hustý. Tak, teďka dáme teda 30 gramů ovesných vloček. Já upozorňuji, že na tenhle recept musíte mít dobrý hrnec, jinak se vám to všechno přichytí dole. Takže nejlépe s nepřilnavým povrchem, jako máme my. Tak, a teda 30 gramů rýžové kaše. Je to vlastně stejný postup, jako mám já na tom Instagramu, jak jsem říkal v úvodu videa. Všechno dáte dohromady do hrnce a uvaříte na plotně. Trošičku mi to uteklo. To by mi kouč dal. Dej to zpátky. Sacharidy navíc. Tak a teďka. Tekuté vaječné bílky, jako jsme už říkali u Roberta v receptu, těch dávám 100 gramů. Jinak vůbec tím vločkám nevadí, že projdou varem. Já jenom říkám, že ta fermentace má jako určitý výhody a hlavně kvůli pohance to spíš dělám. Protože máte rutin, ale co se týče vloček, tak úplně v klidu můžete tady ten postup tepelně upravených vloček, žádný problém. Zlepšíte tak stravitelnost, rozhodně lepší než syrový. Tak a teďka jsme ready a šup s tím na pánev. Tak jo, jdeme na to. Tak, kaše na plotně. Všechny ingredience samozřejmě smícháme dohromady. A co je důležité, pořád tu kaši míchat, protože ona by se vám mohla přichytit. Ale tady to nádobí je fakt super, že i když trošičku odskočíte od té plotny, tak se nestane žádná katastrofa. Ale samozřejmě míchat, až bude mít kaše krémovou konzistenci. Takže vařila myšička kašičku na zeleným rendlíčku. Tomu dala. A na tohle nevyzbyla, to všechno spapal. Jenom mimochodem zůstane tam vždycky takový škraloup. Když potom to vyndáte, necháte uschnout tu pátu a já ho vždycky seškrábu, ten škralup a jim, to je úplně bomba. To podle toho poznáte, že jste v dietě a máte fakt hlad. Přesně, to s ním všechno. Takže jo, urychlíme proces, ukážeme, až to bude ve varu. Takže jo, mícháme. Tak, už to hezky houstne. Už bubláme. Jakmile to přijde do varu, tak už stačí opravdu pár minutek, jenom ten bílek, než se zdrcne. A je to de facto hotové. Je taky fajn nechat to za začátku převést k varu klidně na vyšší stupeň a potom si uberte, aby vám to fakt jenom probublávalo a prostě tvořila se ta krémová konzistence té kaše. A nepřipálilo se to. Ale vlastně hotový je to, až když uvidíte konzistenci kaše. Přesně tak. Ale zase, někdo ji má rád třeba víc tekutou a někdo víc hustou. Já jsem spíš pro tu hustou, protože potom, když tam přidáte protein, nebo konkrétně třeba my budeme dávat izolát, tak on trošičku ty kaše ředí. To znamená, že po přidání toho izolátu,
to budete mít ještě víc tekuté, než vlastně v jaké podobě si to nalijete do misky. Takže z mojich vlastních zkušeností, kdo má rád spíš hustější krémové kaše, tak je lepší uvařit opravdu do tuha, co nejvíc to jde. A po přidání toho izolátu ji máte potom úplně akorát. Hmm. Tak jo, bude to hotové, budeme servírovat. Tak jenom na ukázku, je to opravdu husté a krémové. Máme připravenou mističku, takže šup s tím z hrnce do misky. Vidíte, a tam dole právě zůstal takový škraloup, který potom uschne a já ho s ním. Jo, jdeme dochucovat. Tak a konečně se dostáváme k tomu nejlepšímu a tím je dochucení kaše. Skořici můžete nasypat buď rovnou teď, aby jsme zamíchali celý dohromady i s tím proteinem. Já si to, někdy jsem to míchám do toho, někdy si to dávám na povrch, tak dneska dáme třeba na povrch. A jdeme na protein. Samozřejmě zase každý podle toho, jak je zvyklý na svoje dávkování toho proteinu, já si dávám 15 gramů do kaše. Je to málo. Chtělo by to víc, ale už se mi to nevleze do toho příjmu, přetáhla jsem. Takže 17 dneska. A zamícháme to. Robert zvolil lepší strategii o větší misce. Já si musím dávat větší pozor, aby mi nebylo vytknuto, že jsem zaneřádila váhu. Jako vytýkám já jemu. Každopádně těch 15 proteinů se míchá jinak než mých 40. Tak. Přichuť máme cookies a cream, jenom tak pro zajímavost. Doporučujeme cookies, cream, bílá čokoláda, skvělá, slaný karamel, tamhle máme slaný karamel. A samozřejmě super intra, do tréninku, pozor. Tak, zamícháno, teďka jdeme teda na tu skořici, jenom lehce posypu takhle ten povrch. Tak. No, lehce dost. Já mám ráda skořici, miluju od malička skořici. A samozřejmě borůvky, já mám 50 gramů. Strategicky volím vždycky ty menší, abych měla větší množství. To jsou fakt bugary, jo. Skvělý, pe. Ještě jedna se mi tam vejde. Tak. Nádhera. A máme hotovo. Tady máte naše kašičky, tady vidíte rozdíl v porci, já a Niky. Takže rozhodně vyzkoušejte a přejeme dobrou chuť. Ať vám chutná, věřím, že bude a určitě vyzkoušejte. Je to kvalitka a dobrotka.